Mám točit hory, jdu na to. Mám natočit všechny, takže snad to zvládnu. Tu, ale taky asi bude konec někde. Je to tu jak ve středověku. Lodě a hory. Takže další dům. Že ty tam nejsi. To je potaj ten. To je stoupačka. A jsem tlustá, musím chodit. Kdo tam je? Chihuahua? Já nic nevidím. Ufo? Co tam je? Stěpterčí? Nerozumím. Hadí? Cechlína? Pozor pes? Jo? Tak tam není žádný. Všichni jsem zaplotel. Pozor pec. Ježíš, jsme v Tatrách. Však divé, že to tam je, podívej. Ale to v tom mobilu není tak velké. Jak ve skutečnosti, víš. Že podívej, dívej si, to je úplně malé na tom mobilu. No. To nezvětším, no. Tam je přistav dole. Ty, my zachubujeme až na vrchu té hory, ty vogo mě pícne. To je tady obrovské a na mobilu to má centimetr. Nemohu, já tam